politická kultura vstoupil do politické filozofie v 60. roce, když vyšla kniha Polmonda a Verby pod názvem Civic Culture. A oni tam položili otázku, z jakých kulturních podmínek může demokracie fungovat. Tak si to představme třeba takhle. Máme nějakou představu o celku naší země. Pak o legitimních vstupech do politického systému, musím se nechat zvolit třeba. O legitimních výstupech, něco pak získává nějaký práva, nějaká rozhodnutí. A pak nějakou představu o sobě v tom systému. A ti autoři studovali jaksi kulturní předpoklady aktivismu, že se chovám aktivně v tom systému, že nejsem pasivní, nečekám jenom na výstup, ale snažím se i do toho systému vstupovat, a to legálně, ne nějakýma mafiózníma okruhama. A že mám taky smysl pro celek toho systému. No a to jsou kategorie, které od té doby pevně zakořeněny v politické filozofii a do dneška v podstatě můžeme odpovídat tímto způsobem. Jsou to kulturní předpoklady fungování demokracie. Česká politická kultura je dost tragická dimenze dějin tohoto národa. Z historických důvodů všechny naše identitární symboly nebo identitární transfigurace, by se řeklo téměř tímhle slovem, byly antipolitické, tak například Mistrian Hus a jeho upálení, boj za pravdu proti kompromisu, celé národní obrození, definovat jazykově Čecha, ne vztahem k ústavě a ke státu, ale jazykově jako obec, která... Takže ta česká politická kultura je velmi antipolitická. Je velmi antipolitická, dokonce i Václav Havel v nějaké mírné míře ještě ukazuje, nebo je příkladem takové antipolitičnosti, jeho odpor k tradičním stranám a k tomu, co politika je. Já svůj názor na českou politickou kulturu shrnuji ve formuli místo politické opozice, opozice vůči politice. Českou politickou kulturu charakterizuje odpor vůči politice jako dimenzi společnosti. To znamená, to je to hledání kompromisu, racionálních kompromisů, všestranně výhodných kompromisů a tak dále. To hledání kompromisu není v české politické kultuře legitimní. Považuje to za něco amorálního. Slovo pragmatismus, například. Slovo pragmatismus je jádrem demokratického reformismu. Celá americká filozofie je pragmatická. Slovo pragmatismus v českém kontextu všem má velmi negativní přízvuk. Tak na tu otázku ještě odpovědět nemůžeme, ale nejsme schopni. Ale jednu věc už vidíme. A to je ta obrovská schopnost těch sítí fragmentovat, destrukturovat kulturní tradice. Tak to, co jsme nazývali většiny, politické většiny, oni měli nějakou politické dějiny. Já tomu říkám katechismy. Katechismus socialistický. A to je celá řada knih a zkušeností životních, které nějak sedimentovaly a o ně se pak opírají ty většiny, na ně se odvolávají. To jsou ti fousatí politici na fotografiích v těch stranických sídlech, to jsou ti zakladatelé. A v tom veřejném prostoru ten dialog, my jsme se to učili na gymnáziu, že máme nějaký liberalismus, konzervativismus, že máme socialismus a že máme nějaký totalitarismus a boj s totalitarismem, pak zase naopak máme svobodné společnosti a tak. Tak tato tradice, tu nám ten internet totálně rozbil a vynořily se většiny, které jsou fragmentované, jsou ani socialistické, ani liberální, jsou to směsky, jsou to takové hybridy různých, jsou takové slepence z těch fragmentů, do kterých internetová komunikace rozbila naše tradice. Jistě z toho brzy taky vyroste něco pozitivního, ale já to ještě nevidím. Já zatím vidím jen tu extrémní fragmentaci a to rozbití do trosek, které v té řece, v tom oceánu digitálním různě
se pohybují. Vidím, ty důsledky zatím jsou velmi nepřehledný. Spíš bych je ale v současné době považoval za jakousi katastrofu politického myšlení nebo politické kultury.